Vítejte, já vás srdečně zdravím. Dneska se podíváme na to, jak můžete pracovat na věcech, které si přejete vytvořit. Co byste mohli zlepšit nebo najít nějaký klíč v tom výkladu, který by vám pomohl k tomu, abyste mohli tvořit to, co chcete, nebo na čem teď momentálně pracujete. Tak, jak byste mohli více pracovat na věcech, které si přejete vytvořit? Opouštím všechny staré vzory a omezení. Opouštím všechny své staré vzory a omezení. Pravé štěstí se rodí vždy vnitru. Takže je potřeba opustit všechny staré vzorce, programy, o kterých víte, cítíte a vnímáte, že vás omezují. Pravé štěstí se rodí vždy vnitru. Vnitru víte, co chcete. Vnímáte tam ty emoce, které jsou pro vás zdraví, osvobozující. Bílá loďka, smíř se s tím, co se stalo, a v odpuštění je síla. Můžou se vám tady objevit i nějaké pocity křivdy, nebo se sami na sebe zlobíte, můžete se zlobit na to okolí, že vám třeba máte ten pocit, že díky nim nebo díky něčemu se vám nedaří to, co chcete. Sladký domov. Vnes do svého domova teplo slunce. Tak, je třeba opustit teda ty staré vzorce, staré programy, vše, co vás omezuje. Vstupte více do svého nitra a tam najděte to slunce, ten sladký domov, to, co vás těší, to, co vás baví, a pusťte dovnitř více světla, více slunce. Je třeba, aby to slunce mohlo mnohem víc proniknout do té vaší dušičky, do toho nitra, tak je třeba se ještě podívat, pokud máte v minulosti pocit nějaký křivdy. Zkuste se na to podívat jiným úhlem pohledu, zkuste tam dát nějaké odpuštění, zasmát se tomu, co bylo, to bylo, a najděte opět svoji vnitřní sílu. Tak, co můžete udělat, abyste mohli pracovat na věcech, které chcete? Tak. Je třeba se ještě více podívat na to, jestli v tom rozhodnutí jste stabilní. Jestli opravdu je to, co chcete, to, na čem pracujete, jestli je to ustálený, jestli tam není ještě nějaký více rozhodování nebo něco, co vnímáte, že v tuhle chvíli třeba nemůže být nebo nemusí být úplně reálný. Jestli to třeba není něco, co
je vlastně jakoby v té energii té iluze. Jestli si něco ještě jako nenalháváte. Ale protože je tady proces učení, je to klidný, pomalý, stabilní proces, plný hojnosti v té emoční rovině, tak byste se měli dostat díky tomu sladkému domovu, díky tomu, že to štěstí najdete ve svém nitru, tak dostanete se do rovnováhy. Je třeba se dostat do určité rovnováhy v braní a dávání. Možná vytvořit ještě nějakou službu někde, někomu. Neuzavírat se úplně jakoby do sebe a neškudlit si to jenom pro sebe. V rovnováze vytvořit tu energii toho braní a dávání. Něco si vezmu, ale a je to v pořádku, ale zase naopak ve stejné míře je třeba dát zase ven. Je tu určitá disciplína. Vytvořit si určitou disciplínu, určitý pravidla, nepoužívat jenom tu emoční stránku té pohody, ale začít na tom reálně pracovat, krůček po krůčku. V klidu. Jak můžete více pracovat na věcech, které si přejete vytvořit? 9 holí. Tak, a tady máme ještě takové potvrzení toho, tady té věže, že je něco, aby spadlo, aby se odstranilo, odbouralo, dalo ta minulost pryč, všechny ty vzorce, ty omezení, různý programy, určitý cykly, v kterých se motáte neustále dokola, to je třeba zbourat, odstranit, nechat být, ale dát si pozor, abyste si právě nevytvářeli takovou tu obranou linii kolem sebe. Jo? Neuzavřít se úplně do sebe, nechávat tu energii proudit ven, být více uvolněný a spokojený. I v tom, co děláte, na čem pracujete, i když můžete na tom pracovat tvrdě, můžete tam na tom pracovat několik hodin, protože jste z toho nadšený, ale i tak nechat tam tu určitou volnost, tu svobodu. 4 pentaklů, nenechávat si úplně za každou cenu tu energii pro sebe. Jo, je to pořád o tom pustit to ven. Krůček po krůčku, pomaloučku, nechvátat na to, být v tom uvolnění, aby tam nebylo takovýto sevření. Já na tom pracuju, je to v pořádku, ale vím o tom jenom já. Sedmička pohárů. Ta se nám tady potvrzuje podruhý, takže můžou tady přijít i několik nápadů, několik vizí, několik snů. A to nás může uvádět k určitý takový lenosti, lelkování. Mám nápad, něco si vytvořím, jdu do toho a pak přijde takovýto období, kdy už prostě tady mám toho spoustu na práci, ale mě radši baví tady dělat nějaký bublifuk nebo něco.
Nebo co tady dělá čichá kytičce, jo. Takovej, nemít toho moc. Když toho budete mít hodně, nic se nevytvoří. Budete z toho mít chaos a za chvilku vás to unaví a začnete toho mít na sobě hodně. A nikam to nepovede. Vlastně se to uzavře a nic z toho nevznikne. Takže, jak můžete více pracovat na věcech, které si přejete vytvořit? Je třeba se podívat do svého nitra, pustit tam více světla, více lásky, více klidu, harmonie, laskavosti, opustit staré vzorce a omezení. Pokud nás to tam drží v té minulosti, nechat jí odejít, odpustit, co bylo, to bylo, je to pryč. Já teď tvořím něco jiného, něco nového, něco, co mě těší a naplňuje. I když toho je hodně, nebo mám hodně nápadů, mám hodně vizí, je třeba si udržet rovnováhu a pilně na tom pracovat. Používat jak tu emoční stránku, tu stránku té duše, co si přeje, co cítíte a vnímáte jako správnou, je třeba použít i ten rozum, i tu mysl. Jo, podívat se na to reálně. Nezablokovat se v nějaký tom, že zůstanu jenom si pro sebe a v tom nadšení, v té energii, že toho budu mít hodně, je to v pořádku mít toho hodně, ale ty kroky k té realizaci musí být postupný a musí být stabilní. Musí to mít nějaký stabilní základ ve hmotě. Dát si pozor na přetížení, aby potom ta hlava neměla potřebu si takhle odpočinout a vlastně nedělat nic, protože už to třeba to množství těch nápadů nemusí pobírat. Určitě se zboří, nebo je třeba zbořit ty staré vzorce. Jo, to něco, co už nestálo na té stabilitě, podívat se na to, kde to je, kde vlastně opakuju pořád jedno a to samé a kde vím a kde cítím, že takhle to nepůjde. A nenechat si věci zase až tak úplně pro sebe. Nebát se, nemusíte říkat plně, co děláte, proč to děláte, ale neuzavírat se jenom pro sebe. Neuzavřet se doma a být jenom doma a tam si tvořit. Tu tvorbu, kterou děláte, kterou tvoříte, těší jenom i vás, samozřejmě těší vás, ale v té rovnováze je potřeba, aby postupně pronikala i do toho okolí. Protože když vás ta práce bude těšit, bude to na vás vidět, bude to na vás znát, lidi to poznají a můžete pomaloučku vypouštět to, co děláte, to, co vás baví. Nemusíte říkat všechno. To nemusíte. To je vaše, to je pro vás. Možná někdy později. Tak, to by takhle bylo všechno. Takže já vám přeju hodně štěstí, hodně krásných nápadů a vizí a je třeba na těch snech pracovat. Takže hodně štěstí a přeju vám obrovskou energii tvorby v tom, co děláte a to, co chcete dělat. Mějte se krásně. Pa, pa.